Přátelé, vítejte v dalším díle školního taxíku. Jak si můžete všimnout, kolem nejsme před stálým místem našeho gymnázia. Naše gymnázium se předělává, učitelé i žáci chodí chodem bočním a očekáváme, že by ze dveří měli teď vystoupit dva studenti, kteří, už vidím, kteří dneska budou soutěžit v našem taxíku o hodnotnou cenu. Dobrý den, dobrý kluci. Den. Vítejte. Víte, kam jste stoupili? Nevíme. Jste to nepřečetli na dveřích? Ne. Necháme se překvapit. Vítejte ve školním taxíku. Taxíku, který se jako jediný učí za vás. A to tak, že vozí studenty ze školy domů. A podle toho, jak dlouho vydrží odpovídat na otázky, tak daleko je až dovezou. Takže kluci. Já jsem Jirka, my se známe ze školy. Já jsem Fanda. Jirka. Láďa. Láďa. Jirka. Fanda. Jirka. No. Láďa. Máme se... Takže se vydáme společně na cestu. Já už se rozjíždím, ale vlastně netuším ani kam chcete jet. Takže Láďo a Fando, kam chcete jet? Tak pojedeme ke mně domů, do Starý Paky. Do Starý Paky. No, asi chceš utajit konkrétní bydliště, ano, že jo? Ano. GDPR vládne, takže do Starý Paky a já s pomocí svých telepatických schopností zjistím, kam přesně. Dobře, tak kluci, tak úplně zlehunka, kolik měsíců má přestupní rok? 12. Jo. Tak abychom jako vždycky ujasnili pravidla, tak vy si budete něco povídat, pak si budete překřikovat, já to chtěl takhle a takhle. Takže já pak prostě v jednu chvíli řeknu konečná odpověď a co už slyším, to už beru, jo. Tak jo, takže vy jste se docela shodli, tak tady asi nemusím o ničem. Takže odpověď je? 12. Tato odpověď je správná, přestupný rok má 12 měsíců stejně jako rok nepřestupný. Otázka číslo 2. Co je to šapito? Šapito. Šapito je zbraň? Je to zbraň? Já netuším, takže asi dáme to zbraň. Takže tady už tak si nejste úplně jistí, jakou to je první otázky? Nejsme, no. Nejsme. Ale jak se zpívá v kabátech v našem šapito, mám právě nabito, tak by to mohla být zbraň? Uvidíme. Tak jo, takže konečná odpověď je... Zbraň. V kabátech se to skutečně zpívá. Znáte, jak vypadá obal toho CDčka, v kterém se to zpívá? No, vím, jak vypadá. No a co tam je? Je tam, míří tam takovou pistolí, no. To je pravda, no, ale praň to není. Na co se tam hraje? Velmi vážené publikum, jak to začíná? Prosím, radši teda. Dál, no. Co dělá? On dělá představení v... Cirkuse, prosím vás. Šéfo je toho znamená cirkus. Ale nevadí, tyjo, skvělá, že tam nějaká asociace, to se cení, to je pak znát, že člověk nad tím přemýšlí. Dobře, takže první život ubíráme. No a pokračujeme na třetí otázku. Třetí otázka zní, jak se jmenuje řecká abeceda? Řecká abeceda. Já si myslím, že jo. Zkusíme alfabeta. Vaše odpověď je? Alfabeta. Alfabeta. Tak, podle čeho tak usuzujete? No tak první písmena jsou alfa, beta, gamma a tak dále. A tak nějak nám to přijde asi, jak má, že by to mohlo být. Aha. No a pánové, usuzujete správně. To odpověď je správně, skutečně se jmenuje, říká se jí alfabeta. Takže to byly první tři otázky a teď nám ještě povězte, co studujete, v jakém ročníku a co byste chtěli po studiích? Já jsem v druháku, chodíme spolu do třídy, no, chodíme spolu. Na sportovní gympo. Já dělám teda atletiku. A já jezdím na snowboardu. No a nějaké super úspěchy? Super úspěchy. No. Fando, to by se psali v novinách, ne? No, nevím jako jestli to jsou super úspěchy, ale tak... Vyhrál jsem párkrát mistrovství České republiky a zúčastnil jsem se mistrovství Evropy. Tak já teda mám taky jako úspěchy, že jsem párkrát vyhrál mistrovství České republiky za svoji kategorii a největší úspěch asi považuji, že jsem byl 31. na mistrovství světa juniorů, co se jelo tady ve Špindlu před minulý rok.
Uh-huh. Kolik se účastnilo? 84. Takže první polovině, to je krásný. Dobré, dobré, tak děkujeme za představení. No a po třetí otázce nemůže následovat žádná jiná otázka než otázka čtvrtá. Kluci, které ovoce údajně spadlo na hlavu Isaacu Newtonovi? Bylo to jablko. Jablko, přesně tak. To je, abyste to pak neurychlili, pánové. Ne, určitě jablko. Tak a při jaké příležitosti, myslíte? Pod ním seděl, pod tím stromem. To jo, ale jako, proč se to učíme? Ono jako učit se někoho, že ani spadlo jablko. Z toho odvodil, že se mě je přitažlivá. Je to taková legenda, že jo. Tato odpověď je správná. Jestli to tak skutečně bylo, nevíme, ale řekněme, že v nějakých klasických přírodních jevů zjistil, že nebo došlo mu, že existuje nějaká gravitace. Jak se jmenuje kříženec osla a kobily? Osla a kobily. Tyjo. Já si myslím, že nic takového není teda. Je to... Asi zavoláme. Zavoláme. Paní učitelce Hebelkový asi. Zavoláme, jo. Paní učitelce Hebelkový. Paní učitelce Hebelkový, dobře. Paní učitelce Hebelkový. Tak nápověda přitáhla telefonu, takže dejte to prosím na handsfree a budeme postukovat paní učitelku Hebelkovou. Dobrý den, tady Fanda Doubek, Láďa Hrstka. My jsme ve školním taxíku a máme tu tady jednu záludnou otázku, kterou byste mohla vědět. Jak zněla ta otázka? Jak se jmenuje kříženec osla a kobily? Jak se jmenuje kříženec osla a kobily? Jo, tak jo. Tak dáme na vás a zkusíme to. Tak děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Tak, co vám poradila paní Štelka? Jak řekla paní Štelka Belková, Takže odpověď je? Mula. Aha. Paní Štelka Belková učí co na gymnáziu? Biologii, takže by to měla být správná odpověď. Zamyslela se a vybrali jste dobrou nápovědu, protože to skutečně mula je, takže výborně, ale pravda, že mulat by mohla být, co je to mulat? Ale trošku jiný kříženec. Bílé a černé rasy. Tak, ano. Takže máte pravdu, já jsem měl ještě takovou mezi nápovědu, kdyby jako někdo nevěděl a fakt by byl jako marný, tak jsem si říkal, že nápověda je, že to je, jako kdybyste si měli představit takto zvíře, tak je to něco mezi koněm a oslem. Tak. Já jako ani nevěděl, že něco takového existuje, jsem představil. Podívej se na Wikipedii, opravdu vypadá to jako osel a kuň v jednom, což je docela nečekaný. Tak, pokračujeme na další otázku a gratuluju pánům k dobře vyřešené této odpovědi. Která významná stavba vznikla díky architektům Josefovi Šulcovi a Josefovi Zítkovi? Významná stavba znamená, že ji opravdu znáte. Tak zkusíme Národní divadlo. Rychle prostě vzjelo to jako, že nemají páru a pak řeknou Národní divadlo. Nějaká asociace pro zrovna tohle? Vůbec nevím, jen tak mi to napadlo, tak třeba to je správná odpověď. Ta významná stavba byla otevřena roku 1881 a znovu otevřena 1883. Proč znovu otevřena? Protože hořelo. Aha, dobře. Takže to bylo divadlo. Takže to bylo skutečně Národní divadlo. Výborně, kluci. Tato odpověď je správná. Tak a ještě mi pověste teďkon, tě mě zajímalo,
co byste chtěli dělat po gympu? Tak já bych, no tak začne. Tak já bych chtěl být nějaký sportovní manager a potom se stát třeba trenérem různých dobrých sportovců. Ne, Láďa? Já si taky mě k tomu docela motivuje, že tady v České republice máme málo trenérů na snowboarding, takže by se určitě nějaká pomoc vydělala, takže bych taky chtěl být trenér. Aha, dobré, těšíme se na nové trenéry. Pokračujeme další otázku. Jakou podobu má matematické znaménko faktoriál? Faktoriál. Něco to možná není nápověd, ale jenom abych to vsunul jako do toho, že to není ostuda to nevědět, protože se to bere až ve čtvrťáku. No. Ale prostě otázka je daná. Změníme otázku. Můžeme změnit otázku. Můžete změnit otázku, druhá nápověda. Tak dobrá. Tak změníme otázku. Druhá nápověda využitá. Nějaký odhad? Tip? Vůbec to vaše nevíme. Prostě nás je to vykřičník. Tak výměna otázky. Co je to šamot? Šamot. Tyjo. Já taky nemám tuším, co je šamot. Takže asi život dolů. Život dolů. Jako bohužel kolem jdoucí tady zrovna žádný není. Takže nebudeme čekat, až dojedeme do nějakého ústě obydlenějšího prostoru. Takže odpověď jest? No, odpověď je život dolů. Život dolů. Dobře, takže ubíráme druhý život. Já jsem to vždycky spojil s tou básničkou Šešem šamot, ale to s tím nemá vůbec nic společného. Šamot je, prosím vás, materiál, který je slavný nebo známý tím, že žáruzdolný, používá se na výplň do kamen, aby se to železo, řekněme, nepoškodilo třeba, nebo prostě z čeho jsou ty kamna, a aby ten oheň pěkně putoval nahoru a zároveň skrz ten šamot prostě to teplo prochází. Takže řekněme žáruzdolný materiál, je to nějaký jako druh kamene, bych tak řekl, druh kamene. Tak, jdeme na další otázku. Čeho se vyrábí kaviár? Vyrábí se, myslím, že z těch fakt. Ziker. Je to Ziker. A jikra je co, prosím vás? Jikra je... Z Permia, od Trip. Tak, odpověď je, z čeho se vyrábí Ziker. Aha. Tak, tato odpověď je správná. Já bych jenom doplnil, že to nejsou z Permia, jsou to vajíčka. O tom jsem taky chvíličku přemýšlel, ale nebyla to ta původní otázka, když se řekne Ziker, tak to stačí. Ale pravda, ano, z rybích Ziker. Už jste někdy ochutnali kaviár? Ne, nikdy ne. Kaviárové toasty, no jo. Ty by si člověk rád dal. Tak jo, kolik otázek jsme už dále zvládli? Teď jsme měli 8. Výborně. Tak to znamená, že podle mých indukcí, dedukcí a implikací a implikací, tak bychom měli mít otázku číslo 9. Otázka 9. zní. Co sebral šerif Bílé paní v písni Na okoři je cesta? Tyjo. Ježiš, zpívali jsme to na základce. Klíčí sebral. Sebrali od komnaty klíč. Jo, od komnaty klíč. Teda, kluci, jsem jedete. Jsem si zjistila 100% jist. Je to správná odpověď, jedete krásně, kluci. Jsem překvapen, jak to je takové hbité, většinou se nedostačí prodlužovat dlouhými řečmi. Prostě buď vím, nebo nevím. Všechno, nebo nic. Prostě sportáci. No, toto odpověď je správná. Takže nemýlíme se, jeden život, jedna nápověda, my se blížíme do cíle, ale ještě něco určitě stihneme. Tak, další otázka. K čemu slouží herbicidy? Herbicidy. Jo. Tak. Herbicidy. To asi využijem třetí nápovědu. To je nějaký kolem. Tak když se podíváte kolem, tak prší, je hnusně. Na vesnici není, ale vyjíždíme do Staré Paky
jako tam by někdo mohl být, no, otázka. Jestli někoho potkáme. Jestli někoho potkáme, jestli tomu takový čas věnovat, no. Můžeme tomu dát nějaký limit. Třeba napočítám do 10, až do té doby ne, tak ne. My by se mohli takhle dojet až do cíle. To zní fér. Jedna. To zní dva. Fér. 10. 3. Pak se počítá, že jo, 3,1. 4. Ještě aspoň jeden do té paky tady. 5. 6. 7. Musíme někoho potkat. Ale to je ale. Myslíte, že ho dáme? Jo, tady. Pane, já budu mít podpána auto. Prosím vás. Tady to je cesta, nebo to není oficiální cesta? Dobrý den. Prosím vás, můžeme se nechat poradit tady. Kluci by něco potřebovali vzadu. Já, my jsme v soutěžním taxíku a máme otázku, co jsou to herbicidy? Co jsou to herbicidy? Co nevíte? No to vám, pane, nevíte. No, to stejně jak my. Tak nevadí. Tak nevadí. No, dobré. A děkujeme. Děkujeme. Naschvál. Tak, snaha byla. Snaha byla, teď se musíme odsaď dostat. Nevadí mi, že jsem sem jel, ale vadí mi, že jsme jeli přes bahno. Budu mít na píp celý auto. Může být. Může, že to bude něco z biologie. Je to z biologie, určitě. Nejsou to nějaký pohlavní buňky třeba? Tak zkusíme pohlavní buňky nějaký. Pohlavní buňky. Tak, tady je nápis, neparkujte, protože jsme anarchisti, tak tady zaparkujeme. A bohužel, bylo se přiznat, že se mi ta cesta líbila. Že jste hezky odpovídali, že to bylo pěkné, svižné, ale s pohledními buňkama to nemá nic společného. Tak, ať se taky vyjádří můj kolega, tak mu přenechám tuto odpověď. Já jsem klukům chtěl chvilku napovědět, že herbicidy mají něco společného s herbářem, že to je podobné slovo. Nicméně, kluci to neodhalili. Biologii už trefili, to je dobře, ale je to přípravek na hubení plevele. Takže to je správná odpověď a uvidíme se zase příště. Takže kluci, děkuju, ale ty myslím, že můžete být šťastní, protože odsaď se dostat domů už jenom pár kroků. Ať se vám daří, děkuju za odvahu, protože řeknu vám upřímně, o účastníky do taxíku je nouze a já jsem rád za každý. Mějte se krásně a dobře dojděte domů. Dobře. Naschledanou. Tak, a my jedeme dál pro další študáky.